Čau lidi, my vás vítáme u dalšího videa na tomto kanále. Dneska tady máme další speciál na poznávání. A víc, pokud nevydají žádnou novou příchuť, tak tady asi další. Zatím to vypadá, že je to první a poslední video s tímhle, protože novou příchuť zatím neudělali. No ale tak nebudeme vás napínat, tak jakože vy to samozřejmě už víte, co tady dneska bude. Budou to fizzy drinky. Ano. Máme od každé příchutě jeden. Tohle jeden je kolovej, je takový červený. Počkej, jo. Malinu. Počkej, Domčo. Jo, fizzy drink. Jo. Jinak Prostě si je youtuber, kdyby to někdo nevěděl. Fizzy style, fizzy drink, limonáda s příchutí. Já teda fizzyho vůbec nemám rád. Já taky ne, ale jako... Každý má svůj. On vlastně jenom, mě nějak jako extra nevadí, ale mě jenom prostě vadí, jakože kopíruje a vlastně... Protože mně přijde, jakože je to jenom taková moje teorie, že vlastně je Prime. Prime, to jsou vlastně Logan Paul a KSI jsou dva youtubeři, teda jeden je z Anglie a jeden z USA, ale to je jedno prostě. A oni vyrobili svoji značku pití. A co udělá Fizzy? Značka pití. Pak tu máme tenhle ten malinový, který si myslím, že bude nejlepší. Jinak mě zajímá, jestli v té kole bude normální můj kamarád ze třídy si koupil těch maliných náš kamarád ze třídy. Můj kamarád, jestli moc nekamarádíš. Tak, jinak je zajímavý, nebo můj kamarád, nebo náš kamarád, chcete-li, tak si koupil těch malinovej, my si to koupili u Vietnamce, jo, za 31 korun, což je docela dobrý, protože na Fizzy shopu to si musíte koupit jenom nějaký box, takže nějakou sadu asi 6 nebo kolik. I Steak to tak měl, Steak to koupil přímo na shopu a on měl 3 ochutnal. A pak si jinak lidi, není to fake. Není to fake, je to real. Koupili se to u Vietnamce za 31 korun, každá plechovka stojí 31 a jedna taková věc, co mě jako trošku tady jako vadí, nebo ne, vlastně mi to nevadí, ale vlastně jakože na to, že je to fizzy drink, tak nevím, proč je na obrázku kocourek Borísek, ale zase kdyby tam dali Fizzyho, tak nevím, kdo by si to koupil, ale dobře. A my začneme tím prvním, co jsme ukazovali, takže to je teda kola. A jenom ještě předtím, než to otevřeme, počkej, tak nechceme Fizzymu dělat vůbec reklamu, vůbec to není reklama na Fizzyho, je to čistě z naší ochutnávky a vůbec tady neberte žádnou, dobrý, ať si tomu tak. Takže, počkej, my si půjdeme ještě pro skleničky, jako tady na tý... Počkej, já si k tomu čuchnu. Voní to jak nějaká kola, která je trošku nekola. Kola nekola. Co si myslíš, že to taky je, že jo? Tak jako že... voní to jak kola, ale nevím jestli. Reálně. To je taková hrozně navonila kola. Víš, co by bylo hustý? Kdyby prostě Fizzy si vzal Coca-Colu a nalil by tam Coca-Colu, můj drink, kola. To by bylo to by bylo cool. My si jdeme pro skleničky. Takže, už tady máme skleničky, já se trošku možná, vysunem si trošku ten gaučík. Jo a ještě jsme vzali, mezi tím, co tady Šíma bude přisouvat gaučík, tak jsme vzali tady tu kolu, normální, vlastně originální, takže to porovnáme, jestli to bude fakt stejný. Takže máme tady teda, nevím proč zrovna kola je červená, no, vlastně nebo vlastně jako, že kola vlastně jako je červená. No uvidíme, jestli je to prostě jenom nazvaný fizzy drink a je to kola, anebo jestli to má nějakou výjimku. Tak můžeme to porovnat. Na první pohled je to kola. I když kola je nějaká tmavší. Jako, ukáž. No, jako je to taková... Počkat. Tohle je zmražený, jo, ale je to taková... Zajímavá, ale ještě to nepí. Nepiju, je to taková... Když jsem mě si nenalil. No, teď bychom byli na, že jo, dovolený v Černý Hoře, letošní rok. Ano, a tam jsme si dávali kolu, normálně v takových šálkách. A přesně to takhle vonilo. Jo, přesně, no. To prostě, nevím, odkud to Fizzy bere. Možná uplatil Černou Horu. Fizzyho drink je... Či Fizzyho drink. Dost... Kamu.
to chutná úplně stejně jako tam. 3, 2, 1. Je to jinak... Kámo, to je kola. To je kola. Tak jako na jednu stranu se nemáme čemu divit, jo, jako jmenuje se to kola, ale to si jako můžu... Ale je to míň bublinkový, No, ale chutná to úplně stejně jako v té Černý hoře, vole. Tak počkat. Kámo, to je úplně to stejný. Jako v Černý hoře. Napijeme se z lahve. Ne, z lahve nepí. Ukaž, jak to jsme. Smícháme to. Tak ona je možná, tohle je kola nějaká trošku... Fakt mi to Napij se z lahve. A voní to jinak. Tohle voní jako originál Coca-Cola a tam to je Černá hora Coca-Cola. Akorát je to fizzy drink. Počkat. Fizzy drink cola je jako... Nevím, já si myslím, že bude nejlepší ta malina. Počkat, protože můj kamarád těch malin koupil asi 4. Nebo kolik, ne, 6 jich koupil. Počkej, já se honem napiju tohle. Je to jiný. Je to jiný. Tahle mi přijde taková sladší. Něco. Víc bublinek. Víc bublinek a je sladší. Než ta Fizzyho. Je taková víc kolovější, bych řekl. A jako tam, upřímně, nebudu jako řeknu. Je to taková voda. Je to Ta Fizzyho kola je za mě lepší. Fakt. Normálně je taková moc. Je hodně sladká. To jo. Jako teďka nebudeme brát, že je to fizzy drink a jako je docela dobrý. Jakože, jako jak to vezme, takže jako jinak tak no. Tak. Takže to by byla asi jako příchuť kola. Protože tady máme, jako není to nějak speciální, já jsem to koupil v Hradci Králové, mají to jako v Praze, to budu mít všude. V Hradci Králové. On bydlí v Písku, ne? Nevím. Jako, není to podle mě oficiální. Co vím, tak to prý mají v Tesku. Protože Fizzy samozřejmě často jezdí do Teska. Já zatím tady Fizzy samozřejmě tohle. často jezdí do Teska. To voní. Počkej. Fizzy samozřejmě jezdí hodně do Teska a tam si myslím, že to mají, ale nevím to jistě, jenom co vím, tak prej, že to tam mají. A tohle jsem se teda se u Vietnamce za 31 korun, tam možná budu mít dražší. Ale jako na to, že je to od nějakého jako youtubera, jo, ale českýho, tak je to docela levný, protože jako dejme tomu, kolik stojí Prime, ale zase to od úplně jiných youtuberů. Jinak Prime jsou celosvětové. Chtěli bychom ochutnat všechny, ale není to úplně zdravý a nechcem za to tak utrácet. Takže jako prostě uvidíme, jo? Třeba v průběhu času někdy. No jo. Takže nalejeme si. Ukaž, jak to. Voní to jak klasická malinovka. Kamo, to má zas černou... To vypadá jak kola. Doufám, že to nebude kola. To je fakt malinovka. Ale hodně navoněná. Hodně dobrá. Jo, chutná to jako, nebo voní to jako malinovka. OK. V životě jsem nepil oranžový pití, ale... Dobře. Máš premiéru. Asi za chvilku pochopím, proč můj kamarád si koupil těch malin hodně. Protože asi chápu jeho reaction. Tak, takže prostě... To je jedno, prostě jsem... Prostě jako takovýhle, jo. Kámo, já ti říkám, že ten snad Tropical bude snad jako jediná oficiální nějaká příchuť. On, kámo, reálně si do svých drinků nalije kolu, pak malinovku. Jenom ji trochu rozředí a nějak vybublinkuje ty bublinky, prostě si mi zašejkuje a hotovo. Pak tam nalije malinovku. A jako jediná příchuť, co nevíme, teda jestli jako bude nějaký způsob... On je i Prime Tropic Punch. Doufám, že tam nenalil práň, jakože. Ale hlavně jako, mně přijde jako, tak tyhle ty dvě příchutě jsou jako okopírovaný. To není jeho drink, to prodává jenom pod svým názvem. Hele, my to nevíme, ale tak je to náš
Je to jako náš pocit, protože to chutná prostě jako podobně. Je to podobný, ale je tam opět méně bublin. Jako má to bublinky, ale je tam toho míň. Ale je to takový zvláštní. Jako mívám to někdy, ale že bych ji měl tolikrát. Já nevím, proč je to chutná jako malinovka. Ale nevím jaká. Já jsem ji měla asi 100krát tuhle malinovku. 100krát v těch hospodách nebo někde tam. 100krát jsem to tam měl. Jakože když jsme třeba v té Černé Hoře, tak já jsem to měl taky asi 10krát tyhle malinovky. Ty jsi teda měl většinou něco jiného, ale já jsem ty malinovky jako drtil. Ale já jsem spíš jako tam třeba si někdy dal tu kolu, ale ono jsme tam zase jako dlouho. Měl jsi Fantu vlastně. Fantu. Nebo něco oranžového jsi měl. Jo, takový nějaký ten džus tam měl. Jako, je to takový... Prostě jako, tyhle mě příchutě mě já to nedokážu popsat prostě. Jako nemáme tady teda malinovku, to jako ne, ale... Bohužel no. A tak máme tady hospodu. Víš, co by bylo, jako, to nedává smysl, ale kdyby Tropical byla Fanta, vole. Já bych popsal kdyby Tropical byla Fanta, tak to by bylo docela já jako... to chci rozdělat. Počkej, jenom vrchní rozdělávač. Já chci ukázat plechovku. Máme tady méně cukru, tak to samozřejmě věříme Fizimu, že... Já tady máme vitamíny přímo v sobě. Já myslím, že jich tam bude opravdu hodně vitamínu. No, tak teď jsem to zase udělal moc. Jdeme na to zlato. To smrdí, kámo, to je jak rozmačkaný bumeranč. Já teda jsem si z kluků, co jsme to dneska... Přijde mi to hrozně sladký co jsme to dneska s kluků byli kupovat ze třídy. Já jsem měla autobusem domů. No, ale tak, co jsme to byli kupovat, tak tenhle jsem byl jediný, kdo si koupil tenhle ten Tropical. Všichni ostatní si koupili buď kolu, anebo tu malinovku. Takže oni už to prej asi měli, ale tak jako asi ten Tropical nebude zas tak úspěšný. Jakože dal si prostě na svůj drink jako kocoutka boríska. To je Fanta. To je Fanta, no. Dej to sem. Hele, ale to je jako... Nebo Mirindina, to je stejný. To má jako příchuť, jako, nebo vypadá to... Ale no, že my jsme dneska pili oranžový pití, černý pití a teď pijeme oranžový pití. To je docela jako zajímavé. Kam, ale je tu nějaký... Něco mi to říká. Ježiš, to chutná jak ty jojo bonbony. A jo? To je taková ta vůně. To je vůně těch bonbonů, jojo. To je nějaký divný. Pak jsem znala jak ty bonbony. Počkej. Chutná to tak. Chutná to jak ty bonbony. Neříkej, že Fizzy normálně vezme gumový medvídky a rozmixuje je. Vyteče z nich ta šťáva. Hodí do toho nějaký pomeranč, trošku tam vymačká pomeranč, ono se to... Ale to tak fakt chutná. Jako jo. To je prostě nějaký... To je gumový medvídek, akorát... Nebo já nemůžu najít chuť jako. Taky ne. Nevím, nějaká... Ale voní to... nebo něco, ale zase nějaký nadslazená, nebo... Ale brutálně mi přijde. To smí bubly. Já nevím prostě, co... To je strašně divný. Ale ten Tropical mi moc nechutná. Jako asi... Mě to bříško trošku bolí. Tak pijem 3 fizzy drinky najednou, to je jako když já se... Piješ Fizzyho, vyli jsme šťávu. Když já se podělám z Primeu hnedka. Tam, tak ten tě prožene hned, jako. Jenom jak tohle popsat, ale na první dobrou to byly ty gumový medvídce. No takže lidi, asi to nebudem dál prodlužovat, prostě jsme tady dneska ochutnali 3 Fizzyho drinky, ochutnali jsme všechny příchutě, co doteď existují, samozřejmě furt je možný, že nějaká další bude, spíš si myslím, že jakože v tomhle případě je to docela jistá věc,
ale nevím, jak se Fizimu bude dařit, takže... Tak, to by byla další ochutnávka na tomhle našem kanále, doufám, že se vám video líbilo. Ano. A to by bylo vše, takže pokud se vám video teda líbilo, dejte like, pokud nechcete přijít do našeho videa, dejte odběr a ať dosáhneme už třeba ty 100 odběratelů. Tak jo, přejeme vám hezký zbytek dne a ahoj! Fizidrink, ty varo. To je kára. Pumbác.